Není tomu tak dávno, co se v Nýtku na krásném paloučku mezi horskými vrcholky narodila malá ovečka. Rostla jako z vody a brzy dováděla a poznávala svět. Hrála si na hřišti za domečkem, cvičila venku v posilovně a proháněla se na zvláštním vozítku, kterému se říká Segway. Čím byla starší, tím byla zvídavější a prozkoumávala okolí, kde jí čekalo mnoho dobrodružství. Poznala, jak se hraje badminton, tenis, squash nebo minigolf. Plavala v bazénu a jezdila na koních. Stejně jako děti, i ovečka slavila narozeniny a svátek. Ve svém domečku hrála společně s rodiči a kamarády hry. Rozbalovala dárky a zpívala písničky. Malá ovečka měla svoji rodinu moc ráda, proto se těšila na víkendy a hlavně na prázdniny, kdy budou zase všichni pohromadě a prožijí mnoho dalších napínavých i veselých dobrodružství.